tady jste, no to bylo jasný. Opět vás zdraví Kulerci u dalšího pokračování Zaklínače Volky. Let's go! Ranní večer odpoledne, opět vás zdraví QR3, u pokračování Zaklínače 2. Už se nemůžu dočkat, že se dostaneme na nějakou akci, minulý díl byl takovej dialogovej. A řekl bych, že ještě nějakou dobu si dialogy užijeme. Nicméně, pustíme se do toho. Let's go! Alright. Takže minule jsme měli si jít promluvit s nějakým Bobanem, už ani nevím, jak se jmenoval. Uvidíme, na všechno přijdeme. To krásný, ne, ten zaklínač, ježišmarja. Lads, listen up. Co chceš? New boy. Am I always going to be new boy? No. Just till a new boy joins us. To je tak. And what will my nick be then? Dark Apostle, Harbinger of Anguish. Get side. Going somewhere, friend. Co chceš, new boy? Co chceš? Čtvrť řemeslníků. Ano, jsem tady. Mám jít prej sem. You'd think he was faultist himself, parading among his lessers. Glad we made the deal. True enough. Hi. Sometimes you just gotta grit your teeth and bite back later. Hello. Prej ne, s ním ne, tamhle s tebou, že jo? No jasný, s tím obchodníkem jsem měl pokecat. Zjistit, kolik nám dá za to, že se budeme vyřídit toho frajera. Vůbec, co dělá obchodník tady ve stájích? To nedává smysl. Tady si může vzít kůži, to si můžete nechat. What do you want? Heard you have a problem. Ah, if only we had just one. Highways washed out, forests full of bandits, a river beast blocks the port and tolls at a rise. Beru 50% ze všeho, co vyděláš, po celý tvůj život. A sorceress said the same, but we've yet to see any results. She's asked me to work with her. And who's to pay your wage? That's what I'm here to discuss. The sorceress was to manage alone. You can split that reward if you wish. A co záloha? Zdvojnásob to, jinak to do toho nejdu. Dej vědět, až tě to přestane ve Fortnite bavit. Zdvojnásob to. Well, we're managing it together now. So as I see it, you should double the reward. You jest! Ty svou cenu zdvojnásobíš. You'll double what you offered Lady de Tanzerville, because that's what the contract's worth. So be it. I assume you to be professionals and worth every last copper paid to you. It's a deal. Now tell me what you know about the beast. You're the Witcher, damn it! I've no knowledge of these things. Who could tell me more? That plowing elf, Cedric, most probably. He's supposed to know all about monsters. Where can I find him? In the village, outside the walls. Now leave me be. Co? To bylo jednodušší, než jsem čekal. No, otázka ceny. A teď mám krén. A teď mám co za úkol? Teď mám jít do toho hotelu, že jo? Já se podívám nejdřív tady. Co mi řeknou tady stráže? Nazdaj. To nechceš vědět, co já chci. Ti radši ani říkat nebudu. Welcome, welcome. Já projdu jenom. Mě si vůbec nevšímejte, já jenom projdu. Tak nic, no. Welcome, welcome. A nepustí mě dál, tak co je to za bordel? Don't catch ya. Dobrá, kde je ten hotel? Podíváme se na mapku. Počkej, jak s ní pohybuju s tou mapou? To nejde. Takhle, teď to jde. Tady je obchodník, já nevím, tady. Ne, to ne, ten... Kde je ten hotel? Kam jsem měl jít? Co je tady to? Absolutně netuším. Kam mám jít? Where might you be going? What kind of question is that? Hledám ten hotel, nevím. Anyway, know where I can find an elf named Cedric? Oh, never mind. Don't get involved in this. Kupci dobře zaplatí. Boj se snad šíli? The merchants are paying good money for killing the beast. Coin is never the most important thing. Maybe,
but it's still pretty useful. I don't trust her. Sheila? Why not? She's a powerful sorceress. Dangerous to her foes, even more dangerous to her friends. I know you don't like her. Any specific reason? I'm just trying to warn you. Thanks. I guess I'll have to ask her. How? We're going hunting together, right after I find Cedric. Well, then let's go see him. He should be at the top of his observation tower. Nádhera! To nebylo ani těžký. Promluv si s Cedricem, počkat, mě by teda zajímalo... Mapa... Dostanu se tam tudy takhle? Já nevím vůbec, kudy mám jít. Zkusíme jít tudy. Tát, bylinky, ano. To bylo co za zvuky? To jsem nechtěl. Já jsem chtěl použít ten... To schovej. A jak použiju ten... A, to je vončo. Ne, to nebylo ono, nebo jo? Takový to, jak mi odhalí ty věci v okolí, co je? Kdybych se konečně dostal ven? Nekece, já jsem venku. Co je to za zvuky? Yo, what? Holy shit. Tam to právě někoho zabili. Kaden. To nemůžu zabít tohle něco. Dammit. Tak. Jeden je dole. To má milion životů. Jak je umřel. To mu něco useklo, ne? Ještě něco tady je. Holy shit, to je za hnus. Chtěl jsem akci, chtěl. Tak tady mám. Čelisti Endriagy. To byla Endriaga. Sliny, kůže, zuby. On si ty čelisti. Já vůbec nevím, co budu potřebovat, nebo jestli můžu něco aspoň prodat, nebo tak. Meč z Modrých hor. To už se možná mám, ale nevím. Chci to? Nechci asi, já si zase nechci úplně zaplácat inventář. Mám nějakou regeneraci životu, jo, nějaká tam je. Vezmu si tohle. Mutagen moci. Very nice. Mutagen kritických účinků. Trofej, trofej. Aha. Tak počkat. Jsem si nasadil trofej. Teď ji mám někde na sobě a ono je to blbě vidět. OK. Tak teď se možná dostanu tak, kam jsem se chtěl dostat! Halo! Proč jsou tady takovýhle hnusy? Takhle nic neudělá, když utočím jenom na ní. Pak. Jau! To nebylo o tebe moc hezky. Já bych si měl znovu projet ten tutoriál, protože já absolutně nevím, co dělám. Hlavně nevím, jestli útočím dobrým mečem, ale asi jo. Používám, myslím, stříbrnej, že jo, teda stříbrnej, ten klasický. Jsem vzal všechno, jsem možná nechtěl, ale... Ty čelisti jsou taky těžký, ty sbírat nebudu. To je zbytečný, podle mě. Já to slyším. Chudák. Tak jak tohle město může mít tolik stráží, když takyhle obyčejný potvory. Ha, what? Pojď. Co to je? Ho! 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 Já vůbec tady ty potvory neznám, já nevím, co od nich čekat. Prý z něj nic nevypadlo. Past. Dejte mi past. To je moje past na medvědy. Jsi měl vidět. Krev nekrského válečníka. Oči nekera. Srdce nekera, zuby nekera. Čemu to sbírám tady ty kraviny? Čekat. Yes. To nic neváží, aspoň že tak. On se dostal tam. What? God damn it. To je moje past. Já jim tady si beru pasti. A pak je někdo invadne, protože tady nebude nic, co by je zachránilo.
se nedostanu tady, ok. Krásná voda. Dobrý den, už jsem tady. Doufám, že jsi na mě nedlouho nečekal. Ale doufám, že jsi na mě vůbec čekal. Jasný, to vezmu. Jak se dám dostat? Pek. Haló, tady jsem, vidíš mě? I be here. Nazdar. Say something, or did you just fart? To je dobrá hláška. Řekl jsi něco, nebo jsi jenom usral? Prosím. Dobrý, tak se tam dostanu. Nemůžeš trošku rychlejc nahoru? Milk. It'll be nearly a year now. Moril would delight in a day like this, Saharan. Enjoy the memory of her. Don't wallow in the longing. I try. I do. But I cannot believe all the bad blood this disappearance has bred. Don't let other Shae poison your memory of her. Hatred is but an outlet for helplessness. Thank you, Cedric. Máš za co? Vafail. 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 To je... To bych měl říkat spíš já furt. Vafail. Protože to je jediný, co dělám. Fail. Are you Cedric? Nazdar, Cedricu. Who asks? Geralt of Rivia. Ah, the Witcher. And? Triss Marigold. Lovely scent. Moje waifu. Triss. Cedric, look at me. What do you want, Geralt of Rivia? Oh shit, ukaž mi zboží. Tak co prodáváš? Podíváme. Jo, to máš ty, že jo? Počkat. To je moje, tady v obchod. Cetka. Dratev. Můžu něco prodat jemu spíš? Nákres. Čemu jsou nákresy? Můžeme celý nákres. Drápač. Past. Jesus Christ. Je moc drahý všechno, hlavně na to ani nemám. Recepty. To ten toho má. Já to mám brát peníze. Tak počkat. Alchymie. Já se podívám, co můžu prodat. Ok, teď asi všechno. Od tebe si nic kupovat nebudu. Já jsem prodal akorát ty věci, co jsem pozbíral, jako ty zuby a tak podobně. Pokud něco budu potřebovat, tak předpokládám, že se to dá relativně lehce získat zpátky. Snaží se ulovit krajana. Hledám nějakou práci pro zaklínače. Lovím nestvůry. Kdo byla Moril? Co si za čas, co tady děláš? Můžeš mi říct, o co Skojatel jde? What are the Skojatel fighting for? To mě zajímá. Do you ask about the old ones, who hoped to restore our race to its previous glory? Or about the young ones, who fight for survival and out of suicidal revenge? Yorvith's warriors. Which mold do they fit? They believe they are still independent, and that there is but one just way to view their cause. In truth, however, they're but a shadow of the Enshe's former glory. They cling to delusions to the very moment when a sword or a noose ends their life, or until they realize the truth themselves, which is, I believe, the worst. Dobrá, no. Co si za čas, co tady děláš, by mě zajímalo. I aim to kill the Cairn, might be able to help. That depends on the sort of aid you seek. I need information. We should have killed it years ago. Now I don't know. The beast has become too large for the riverbed, and it has strange growths on its tentacles, extremely thick skin. Previously, it inhabited a swamp along one of the Pontar's tributaries. Completely wild terrain. Even the Skojatel don't venture there. You should go see the wreck of the boat it recently sank. Inspect any traces it's left. See the destruction. Where's this wreck? Venture south into the forest, then turn east toward the river. You'll find the ruins of a bridge erected long ago by the Enshe. The wreck lies at their foot. Thanks, Cedric. Zajímavý. A tak jdeme... What? Jeez, Triss. Sure you're not overusing those teleports? Take care of yourself. Teleports? What?
Co to sakra bylo? Neměl jsem jít náhodou s tou... s tou frajerkou? Proč jdu sám? Zaklínač zase má nějaký plán, jako... jít tam sám, říct si dvojitou odměnu sám pro sebe, nebo co? Tomu podle mě ho nevíde. Já si myslel, že mám jít do hotelu. Vyzvednout jí. A pak půjdem. A kde je ten hotel? Podíváme se na mapu, jestli tady náhodou... tady mi to neukáže. Já bych čekal, že hotel bude nějaká větší větší... tam větší jako budova, ale já tady prostě nic nevidím. Tohle jsou všechno malý domečky, ty jsem jako prohledal. Tady to je ten, tady jsou stáje, že jo, tady to. Absolutně nevím, kde bych měl hledat hotel. Tady to taky není. Discord je shut up. Tak hold, půjdu prostě tam, kam mi ukazuje úkol, to znamená někam tamhle. Absolutně nevím, kam mě to navede. A uvidím, no, co z toho vyjde. Jestli vůbec něco. Open world, everybody. Proč nemůžu projít? Balisa. You'll betray no one else, Elvin, bitch. Oh, shit. I don't know what you're talking about. Commander Dorito will explain everything. You've no right. Proč jít se do toho? What's going on here? This whore's a Scoia'tael spy. Něco mi říká, že to nebude pravda. What's it to you? Easy. She loiters around the garrison coquetting us. Roderick says he boned her, but I don't believe that. I did! That's your evidence? Two of our lads are missing. Last seen with her. I only spoke to them. Then they went off towards the caves. That's all I know. The bitch is lying. She led them into an ambush. This ought to be easy enough to resolve. Look inside the caves. But they're crawling with all sorts of filth. Tak se tam podívám já, no. Do vašich místních záležitostí si míchat nebudu, nechte to na mě. I'll do it, but you'll pay me. Wait for me at the harbor. Jdeme na to. Do jeskyní. Vyprav se do jeskyní pod Foltsamem. Foltsamem, něco takovýho. Podívám se na mapu. Můžu si tady někde dát jakoby jiný úkol? Dobrá, teď jsem si to označil a teoreticky bych to měl vidět na mapě. Ono je to až tamhle, jste se zbláznili, ne? Oh my god. Okej. No nic, já tam dojdu. Jdeme tam. Já jsem Witcher 2. A procházím cestou kolem hradeb. Já jsem Witcher 2 a už se blížím ke skále, aspoň tedy myslím, jestli není daleko, a jestli je daleko, tak se tam nedostanu, ještě že můžu šplhat, Jesus Christ, ještě že můžu šplhat na čítací obrazovka, protože svět je velký, občas se musí načíst, to dává smysl. Aha, jsem skoro tam. Myslím teda, doufám, že se dostanu tudy. Vypadá to ale, že jo. Čekat, sejď dolů. Okej. Okay. Jak se tam dostanu? Jsem dostat tamhle dolů, podle všeho. Zkusím to sejít tady, tady mě to nepustí. Takže můžu sebrat blinky, ale... Samozřejmě. Budu dělat tolik alchymie, až mi z toho bude blbě. To bylo. Vyšplhat. Já se tam nějak dostanu. Nějak určitě, jednou. Haló, pánové, můžete mi pomoct dostat se dolů? Máte nějaký žebřík nebo něco? Tady nemůžu dolů? Nemůžu, ok. Jo, já vůbec nevím, jak se tam dostat. Let's go. Ne, nechtěl šplhat, já chtěl se skočit. Ark. tady se skočit. Let's go. Jak se vůbec dostanu potom zpátky? Ježišmarja. Cut, yes. A teď už jsem snad na správný cestě, vypadá to tak teda. Alright. Viděl jsem tady... Vás. We'll wait out here.
Jak se sem dostali takhle rychle? What the fuck? Never mind, let's go. Tak, co nás tady čeká? Proskoukáme. Tak jo. Teď se nedostanu zpátky. Chce zase betadle východ? A budu do konce života tady. Tady budu jíst mech a houbičky. A bude mi dobře. A až mě vykopou za 100 let, protože ten mech a ty houbičky mi dají nesmrtelnost, tak budu mít vousy, které povedou až k východu, až tam, kde jsem. Bude takový hezký. Oh shit. Nazdar, Jarto. Co se jítáš? Je vás tady nějak moc. Krvácím. Kurňa, kolik jich je? Holy shit. Já jsem se ani nevozil, chytrák. On použil znamení nějaký. Jde po mně! Holy shit. Pryč. Jardo, utíkej. Nemůžu, protože bojuju. Fuck, znamení. Igni. Jasný. Let's go. Já nevím, jak používat znamení, ale oni po mně nejdou, protože jsou slepí asi. Co to je za ufony? Po mně najde tady ten týpek. Holy shit, tak počkat. Musím si jestli tak se podívají znamení, myslím, že to bylo kvéčkem. What? Oni se zakopali? Holy shit, to počkat, tak nějaký něco. Vlaštovka. Yes. Dej si. Přijmout. Co? Elixíry můžeš používat pouze během meditace. Oh shit, mate. Asi je moc toho blbě, co? To nevadí, to zvládne, frajer. Zvýšila se mi hodně toxicita. Tak pojďte. Jsem na vás připravený. Možná. Pojď, Jardo. Já vím, že mě vidíš. No pojď. Proč musí jít všichni? Jako, oni docela rychle umírají, ale... Mně se nelíbí, kolik už tady je. To je hnusný, jak vidím skrz ně, vidím jejich žíly a všechno. Krása. Můžu jej vylutovat? Předpokládám, že bych měl mít možnost, ne? No jo, vy jste tady ještě. Nevím vůbec, jestli používám správný meč, ani nevím, jaký teď konc používám. Ale to nevadí. Umíraj, to je důležitý. OK, to je mělo být všechno. Tady minimálně tady v té části. Takový chorénu, o to je. Všechno vezmu, já to potom můžu prodat. Yes, vzít vše, let's go. Já než odsud vylezu, tak budu úplně plnej. Dobrá, vůbec nevím, kam mám jít. Tady asi ne. Další! Kde se tady berou furt? Co to nůžel hned? Počkat, tady je jeden z těch vojáků, ne? What the hell, kde se tady všichni berou? Moje životy! Holy banana. Oh shit. Se nebudou. Já už je znám. Oh, můj život. Pryč, pryč, pryč. Umírám. Holy shit. Jsou tam jenom 4. Ale ty 4 bohatě stačí.
Jesus Christ. Nová úroveň. Aha! Takhle se leveluje. Jo, mám najednou plný životy. To bylo to úrovní. Tady nekonečno nebo konečno, je ta věc, která mě zajímá. Protože mě se zdálo, že se mi to všechny zabil, ale tady byla zase plná jeskyně. OK, kam mám jít? Absolutně netuším, ještě jsem něco ale slyšel. Tady můžu vyšplhat, a nemůžu během boje. Oni jsou tady další! Let's go, vyšplhat, dělej. Naschle. Tak jak je můžu vyšplhat? Nemůžu, protože prý bojuju, ale já nebojuju. Já jsem odešel z boje. Jsem tudy se asi dostanu zpátky, že jo? Já jsem nechtěl zpátky, mám nějakou mapu týhle lokace. Teď nic neděláte, to tady prostě zase chudák. Okay. Nemůžu během boje. Máme meč. Já se podívám na mapu, jestli mám mapu týto lokaci. Mně se zdá, že jdu ven a tady jsou ty vojáci. Scoia'tael arrows. This is pretty clear. OK. Že máme nějaký důkaz. Ale ještě to přece nedokazuje, že to, že jsem navedla ona, ne? Nebo jo, já se v tom vůbec nevyznám. Ale jestli v té jeskyni ještě něco bylo, tak mě to nezajímá. Bylo tam toho až moc, na můj vkus. Podívám se tady. A vypadá to, že jsem se what? Zamčeno. Kam tohle vede? To vede přímo do města. Já si musím, můžu si na mapě udělat nějakou značku? Já bych ale potřeboval o jedno vejš. Dobrý, mám tady mapu, každopádně ty jeskyně. Vypadá to, že jsem to prošel celý. Já vidím mapu, viděl jsem mapu města nad sebou. Nebo ne? Vždyť před chvilkou jsem na té mapce viděl město. A teď tam vidím řeku. Jak mám poznat, kam to vede tady to? No to je jedno. Musím zpátky od jeskyně, protože tudy se očividně nikam nedostanu. Už nemám kočku, ale mám pořád vlaštovku. By mohlo stačit. Maj, teď se musím dostat zpátky, jsem dostali docela daleko, frajeři. A jasný, vezmu to. Všechny lootovat nebudu, to bych asi... Železná ruda. Proč ne? Let's go. Tady něco. Železná ruda. Vůbec nevím, jestli mi to k něčem bude. Mě si vůbec všímat nemusíte, já už jdu pryč. Já už svůj důkaz mám. Myslím teda. Já se v tom nevyznám, jestli mám důkaz, nemám důkaz. Každopádně našel jsem ty vojáky, to důležitý. Nevím, co z toho mám ale vyhodit. Nečekali jste doufám moc dlouho. Tady stáli do rozednění prajevci. Find anything in there? Two soldiers. Dva, nebylo jich víc? Já nevím. Zabili je nestvůry, lidé, lidé. They're dead, riddled with arrows. I know nothing about that. What do you think, Witcher? Seems like two soldiers wandered into the cave, maybe to drive away monsters. But just because somebody convinced them to go. I don't know how many monsters they managed to kill, but I do know who got them. Scoia'tael. Bollocks. Last I recall, Neckers don't know how to use bows. Hey lads, let's find a tree! No! I'll tell you everything! Just don't kill me, please! No, tak ven s tím. Dost bylo lží, mluv. Speak. You need to see this. You won't understand otherwise. See plowing what?
The bitch is lying. Veď nás. We'll see. You lead. Jsem to zvědavý, co nám ukáže. Třeba nám ukáže to, kam vedle ty padací dveře. A nebo se pokusí utíct. Je taky možný. Sebrat belinky. Nebojte se, já jsem hned u vás. Já jenom tady sbírám belinky. Já jsem belinkář, ano. Jsem bába kořenářka, nikdo to o mě ale neví. Pokud si budete chtít koupit nějaký belinky, které tady jsou na trhu, tak můžete potom ve městě. Dal bych vám číslo, ale ještě neexistují telefony. Kdyby vám ukázal telefon, tak se všichni zblázníte. Aaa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 
přístroj. OK, co se děje? Můžeme jít zatím, co se děje? What? Ambush? OK, Dan Yardo. Hurry. Tak to bude 100% s nima. Thanks for the help, Witcher. Here's your orange. You're coming with us, bitch. You shouldn't have left Dimitri. Stupid whore. Death awaits you all. Curse you, Dwan. Curse you, Dwan. Dobrý, no tak jsme teda aspoň přišli na to, o co go. Mám si ten meč, pak ho prodat. Já fakt na to nemám místo v inventáři. Vezmu si Orény, vezmu si tu dratev, na meč se vykašlu. Já bych řekl, že to, že peněz budu mít dost, tak jako tak, stačí plnit úkoly. OK, takže co dál? Dál tady máme přeborník v páce. Bohužel, doteď se vracet do města nebudu. Vrahové králu, to mě asi nikam nezavede, ne? Krajan, otázka cesty. Podle mýho moc se ta mapa teďkonc nějak bukla, ne? Víte, já bych teďkonc měl stát ve vodě. Teď bych měl chodit pomalu. Tamhle by měla být loď. Co je to za nesmysl? A když otevřu mapu, tak mi to ukazuje mapu jeskyně, ve které jsem teďkonc byl. What the hell? Já vůbec nekam mít. No, spodívám, jestli se dostanu někudy tudy. Někam. Můžu plavat? Nemůžu plavat. Jo, vypadá to, že ta mapa se srovnala už sama. OK. Takže já se teď musím dostat tady. Já se podívám, jestli se tam můžu dostat tady městem, abych to nemusel se celý takhle obcházet. Já jsem to chtěl jenom obejít, abych se podíval, co v okolí je. Ale teoreticky bych se tam mohl dostat i městem teďkonc. Doufám teda. Třeba najdu i ten hotel. To je tady. To asi mám otevřít, co? Počkat, že by tady byl ten hotel? To by dávalo dva smysly, že jo? Teské náměstí. Zprávy. Vyvěška se vzkazy obvykle skýtá spoustu příležitostí, jak si přivydělat. Chceš-li si ji prohlédnout lidi až k ní a tlačítkem se podívají, jasný. Je vedlejší úkol, jo? Smlouva na Endriagy. Vzhledem k nedostupnosti a nebezpečnosti stvoření známých jako Endriagy a také znepokojení občanů se velitel Bernard rozhodl vypsat odměnu za trvalou likvidaci těchto nesfůr. Odlážilec, který od něj zdejší okolí vyčistí, obdrží štědrou odměnu s rukou Ludvíka Marseho a bude zapsán do městské kroniky jako volsamský hrdina. Sebrat? A kolik tady toho je? Máte na hlavě verbčí hnízdo? Pořezalo by se o vaší tvář sklo? Otecký holič se vás, na vás čeká. Nabízíme celou řadu holických služeb, včetně zastřihávání vousu, hladkého holení. Zuby trhá kovař naproti. Ten se mnou do mé knihovny, za tím, co budete čekat, pro pár starých svazků. Smlouva na Nekry. Zpráva o udělení milosti Dimitrovi. Smlouva na trola. Tak, ale už tady nezbylo nic pro nikoho jiného. Problém s trolem. Spodím, co je tady. Počkat, tady je ta hospoda, ne? To je jasný. Já bych chtěl najít toho... Počkat, co je tady dole?
Tady můžeme lootovat aspoň. Dobrý den. To je krásná místnost, ježišmarja. Orény, 25, super. Jsem nechtěl vzít vše, jenom ty orény, to nevadí. Kůže nechci, vezmu si ale zbytek. Co se tady děje? Boj! What's going on here? A competition, brother. With the port closed, we're bored off our asses. Care to take part? No, samozřejmě. The contenders put their coin down, winner takes all. Nádhera. Fighting rules. Drop your opponent and make sure he stays down. Complicated. So? Are you fighting, brother? No, samozřejmě. Zkusím to. Oh, yeah. He's a fresher like you, brother. Good for starters. Put your coin down. So, what'll it be? Pojďme na to. 20,000 orénů. Let's go. I'm ready. Gentlemen, let the dance begin. Let the dance begin. Nemá šanci, chudák. Počkej, to je quick time event? Jasný, quick time. No, nice. In the kidneys. Počkat, ne. Já jsem zvážnul na klávesnici. W. Ho, chudák. Takový nářez, tyjo. Ale vyhrál jsem, to nebylo těžký. No samozřejmě, jdeme na to. Corb Ransell, known as Flippart. Pošuk. Strange name. There's everything backwards. Sleeps in daytime, drinks before he eats, and tells women to get dressed before he plows them. What? Flippars. Show us your orans. So what'll it be? Pojďme na to. 15 orénů samozřejmě přijmout. I'm ready. Gentlemen, let the dance begin. Nemá šanci, pošuk. Já ti dám spát ve dne. Já ti dám říkám vždycky, aby se oblíkali. Já ti dám pít předtím, než se najíš. Takový věci se nedělají. Spi. A on je jeden, sakra. Hey, champ. What? I can tell you're a serious contender. Far too good for this drunken riffraff. Believe you me, I know what I'm talking about. Hlavě, ty. So? Good. I don't know you. They call me King Ziggy. Král Ziggy. Like a king. If you want a taste of fame and riches, look for me by každý večer rozpory. I'll take you to the right place. That was fucking poetry. Up for another, brother. No, samozřejmě. Who's up next? I knew you'd end up fighting each other. Who's that? Tidy Tib. Molly. The bastard eats honey straight from the hive. Drinks before, and some say he can hang a bucket full of water from his cock. You better get a solid coin pouch ready. So, what'll it be? Pojďme na to. 25 jenom. I'm ready. Gentlemen, let the dance begin. Jsem čekal aspoň kilo. Máš dvě smůly, kamaráde, se mnou jsi neměl začínat. Nic ani chudák k ničemu nedostane. Malý Doda. Ne, jsem zmášel špatně. Fuck. Tak se k něčemu aspoň dostal, no, když už nic jiného. Haha! Nevidím jeho životy teďka. Left hook? Jaký left hook? Se k tomu ani chudák nedostane, k nějakému left hooku. Nechtěl bych. To bych nechtěl. Wouldn't want to get on your bad side. Congratulations! You dropped some of the toughest brawlers. Well done! Tournament's over. Left hook! Watch out for the left hook! Vyhrál jsem šampion. Jsem šampionem tohohle místa. Wanna dance, hello, Witcher? Tady jsem přišel, že jo? Tak já se podívám ještě, jestli tady prodáš něco hezkýho. Chci se podívat do své truhly. Do své truhly? Já tam asi ale nic nemám ve svojí truhle. Počkej, proč jsem tady? What? Tam jsem nebyl. Počkej, tady se hrajou kostky. Let's go, kostky! Do my eyes deceive me, or are you Witcher Geralt? I do for you. My cousin from Vizima claims you're good at death. No to si píš, jo. If word gets out that we've a good contender, better players are likely to show up. The stakes will rise.
Tak nějak tě moc neslyším, kamaráde, hraje tu moc náhlas hudba. Ale aspoň si můžu přečíst, co říkáš. Zahrajeme si kostky. Sure. Great. We only play for fun, but Zindrab fancies himself a master. I won't play any old challenger. Show us what you can do and who knows, I might sit down with you. Chci si zahrát s Bend... s Kazikem nebo s Bendekem. S Bendekem si dáme. Vsadíme si 10, mám na to. Házej, OK. Já vůbec nevím, jak to funguje. Kostky. Kostky tak, že myší udáš směr a rychlost a pak stisneš, čím kostky vypustíš. Dobrý, já tam mám 4 stejný, what the hell. Kostky, kterými chceš hodit ještě jednou s výrazný pomocí, pak si šni mezerní, tak ještě jen po druhé. Tak tohle z toho. Vsaď si. Ty brďo, mám 4 stejný. Já vůbec nevím, ale jak to funguje. Jsem tu kostku prostě někam zahodil úplně. Vyhráváš, jej! OK. To bylo hodně, hodně těžký. A vůbec nevím, jaký jsou pravidla. Co máš na prodej, jsem se chtěl podívat. Bramboru, jabko, okurku, ano, to jsou přesně věci, které jsem chtěl, díky. OK, já se podívám ještě, jestli to náhodou nevede, co je tady. Taky nějaký krásný pokoj. Hej, tady bylo něco, nějaké hodně moc věcí, někde. Orény, ty bude se prostě jenom várí orény všude. Čekají na to, až je vezmu. Tak se mi to líbí, takhle by to mělo být všude, za každým rohem. Tady orén, tuhle orén, tamhle orén. OK, to bylo všechno tady dole, nevedlo to tady ještě někam nahoru? Náhodou. Pust mě. OK, tady nic není. Geralt of Rivia, přesně to jsem já. Co je tady? Tam to asi vede se ven, že jo? Yep. OK. Co tady prodáváš ty? Welcome to my modest shop. S čím obchoduješ? What do you deal in? All kinds of incense mainly. For meditation, rejuvenation, cooking, making medicine, rituals, whatever you require. Potřebuji úplně všechno. Davaj. Koupím si všechno. Mě spíš zajímalo, za kolik můžu prodat ty věci, které jsem nazbíral já. Železná ruda 46 za 92. Já nevím, jestli to budu potřebovat, tak to prostě prodám. Skruvit. OK, to by mohlo stačit. Tady něco jako fakt drahýho, vypadá to, že ne. Jsem chudák. Já půjdu. Goodbye. Všetce se nechci dívat do žádných baráků. Co je tady? Tam nic, tam se nedostanu. Ty, ale tady můžu, přesně jsem tam chtěl jít. Let's go. Nespi. Jde strach, že tady nedělá nic jiného, že spěj. Zastoje. Se mi ještě nikdy nepovedlo usnout zastoje. Nevím, jak by se to mi to mělo povíct, bych asi v životě neusnul zastoje. OK, když jsme zase zpátky na cestě, tam kam mám jít. Nicméně, to až v dalším díle. Já vám děkuji, že jste se dívali na tento díl Zaklínače dvojky a my se uvidíme příště. Takže, zatím si mějte, jak chcete, lidi. A pokud právě jdete spát, tak... dobrou noc.